Pár kilometrů od Nairobi, hlavního města Keni, začíná pravý ráj zvířat. Lvi, žirafy, antilopy, gazely, dnes už vzácná bradavičnatá prasata, buvolci a pštrosy, tady žijí ve větším bezpečí než v odlehlých rezervacích, kde je ohrožují pytláci. Safari, a v Kenii je jich několik, jsou velkým přínosem deviz pro národní hospodářství. Zvířata byla vždy bohatstvím černého kontinentu. Žila všude ve volné přírodě. Tak jak je vidíme pohromadě na tomto safari, jsou dnes však v Africe už vzácností. Savana s vysokou trávou, zřídce roztroušenými stromy a křovinami je domovem těchto zvířat. Každoročně však přerušuje takovou idylu dlouhé období sucha s nebezpečím požárů, které ohrožují život v jeho podstatě. Za posledních 15 let zde stavy divokých zvířat poklesly až o alarmujících 90%. Je to důsledek extenzivního způsobu zemědělství a válečných konfliktů. Zhoršující se životní prostředí je dnes problémem celosvětovým. V Mezinárodní červené knize ohrožených druhů jsou zvířata i živočichové ze střední Evropy. Například naše vydra říční, sokol stěhovavý nebo mravenec lesní. Dalším kandidátem této žalostné bilance se stal ježek. Rodinnému domku paní Růženy Studené v Praze Krči se někdy říká ježčí útulek. Dobrý den, paní Studená. Já jsem našla ježečka tamhle u lesa, prosím vás pěkně, kdybyste se pojďte podívala dál, na něj. Pojďte dál, podíváme se. Jestli není nemocnej, nebo co mu je, takový byl chudinka, takový skoulenej tam. A nevím, co s tím. Přinesla jste ho včas, on není tak špatný, ale ano. Potřebuje léčit. Mm-hmm. Podíváme se, co ano. To je. No je prosím. To chlapiček nebo holčička. A to poznáte? Ano. Takhle. A no jak tak se to je ještě holka. To je holčička. Západní holčička. A jak to poznáte? No tak západní ježek má bodlinky takový hladký, uhlazený, kdežto východní je má takový cik-sak rozježený. Aha. To je takový jeden ze znaků. Ano, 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 ano. No a vidíte, ona není no. Tak hrozně špatná, ale prostě má, zřejmě bude i kašlat. Mm-hmm. No to se chrčela takhle, jak jsem ano, takhle ano. Nesla, tak jsem slyšela, jak váží. Kolik váží? 27 deka. No, slyšela jsem, že takhle na podzim, potom na přežití, musí mít určitou váhu taky, že? No, na přežití malý. Musí mít těch 70 deka. Takovýhle ježeček by nepřežil. Nepřežil. Tak když jsme koupili náš rodinný domek, tak jsem objevila malinkou ježečku a ještě mládě na zahradě. Tak jsem si ji přinesla a snažila jsem se ji zachránit. Pak jsem dostala dalšího ježka od sousedu a dalšího a pak to se rozrostlo asi na 18 ježků. To byly moje první zachráněné. Teď už jich bývá za rok 100. A jednou jsme jich měli 180, ale to bylo nezvladatelné. To byly ježci v pokojích, na chodbách, prostě všude. Po důkladném umytí čeká ježky karanténa, vyléčení a zotavení. Někteří ježci zde pobývají třeba i půl roku, než se mohou uzdravení vrátit zpátky do přírody. Ježek je velmi užitečné zvíře, které je vystaveno nejen nepřízni počasí a nástrahám lidské civilizace,
ale i přežívajícím pověrám některých lidí, že ježek je škodná, kterou je třeba hubit. Není snadné nalézt pečovatele ochotné věnovat své volné dny a noci těmto tvrdohlavým zvířátkům. Jaká je vlastně odměna za tento nepřetržitý koloběh starostí? Ten ještě útulek máme 5 let. No to mě právě leží vždycky v hlavě, když vypouštím ježky, jestli se zachránili proto, aby je přejelo první auto, nebo jestli se najde zlý člověk, který jim ublíží. To je právě to, co je stinná stránka toho, té záchrany, že člověk neví, jak dalece a na jak dlouho je vlastně zachráněn. To, co vidíte, je hromadné ustájení psů na úvazišti, tak se tomu říká odborně. Zima je příležitostí vidět pohromadě řadu huňáčů našeho nového plemene, českého horského psa. Tyto záběry byly natočeny letos na 3. ročníku mistrovství Československa v závodech psích zápřahů. Disciplína lyžař a pes, nebo také skiering, závodí se na 14-kilometrovém okruhu. Nejde nám o to zachytit výsledky a průběh závodů. Chceme upozornit na vlastnosti českého horského psa, který má za sebou už 10 let chovu. První štěňata se narodila nedaleko odtud, v předhůří Šumavy. Přispělo k tomu nadšení několika sportovců, které tento sport okouzlil. Chtěli dát našim horám otužilého, vytrvalého a hlavně všestranného psa na tvrdou celoroční práci. Dnes je u nás těchto psů na 300. Základem chovu byl dovezený tažný pes z Kanady a vybraná fena slovenského čuvače. Největší devízou českého horského psa je jeho všestrannost. Kromě sportovních disciplín, v nich se prosazuje, je i jinak užitečný. Pomáhá lidem při pastvě ovcí nebo jelovic, osvědčil se při tahání nákladů, je ostražitý, ale také přátelský, má velmi rád děti, dokáže pracovat ve vodě, rád a dlouho plave, zachráněnou osobu umí přitáhnout ke břehu, má dobrý čich, pomáhá při lavinových pracích. No to strašný. Neprojde ty úplně. Nebere většinou, tak si ho vem ty. Jipsínka dostává. Ale ty tam je první teda. To je vůbec neprojde ty. Ale dobře. Kdybych já mohl, tak... To bylo hrozně. Musíme uvolit, my se tím ostatní, no. Většina chovatelů se seznámila prostřednictvím svých psů a proto se na sportovních akcích najde čas i na psí svatbu. Tak třeba ten pes, ten je ideálně zbarven, ten bílý podklad má čistě bílý a ty skvrny má rozložený pravidelně a ta fena, ta má sice tu bílou taky čistou, ale už je plášťová, má sice bílý límec, ale ideál to není, právě proto se zase připouští s psem, který té bílé barvy má víc, takže ta štěňata už by měla být lepší. Ne? Deset let náročné práce našich chovatelů by mělo být dovršeno mezinárodním uznáním českého horského psa jako nového plemene. Jsou proto vytvořeny všechny předpoklady.